tu NATO ve Washingtonu a další kroky, které mají odstrašit Rusko. Na okraji schůzky se Spojené státy dohodly s Německem, že v této zemi v roce 2026 rozmístí střely dlouhého doletu. A bude to poprvé od konce studené války, kdy se v Německu objeví nejúčinnější americké zbraně. Mluvčí Kremlu Peskov označil plánovaný krok za vážnou hrozbu pro ruskou národní bezpečnost. Moskva na to podle něj odpoví. The United States decided to deploy the precision strike capabilities in Germany, which I think is a very good decision, and it fits into all the decisions we already took. Čína se zase ohradila vůči prohlášení generálního tajemníka NATO, že agresi na Ukrajině umožňuje, když podporuje ruskou válečnou ekonomiku. Aliance samotná se zavázala k další pomoci napadené zemi. Tu NATO, přestože déšť zrušil slavnostní přelet letadel. 32 se sešlo v Bílém domě, demonstrovali jednotu. Na balkóně byl symbolicky i prezident napadené Ukrajiny. Ale z mocných soupeřů vůbec poprvé je rozhodující roli v tom, aby vést válku v Evropě. Iran provide direct military China is propping. Na to jde o význam. Ještě před 5 lety aliance zdroj obav. Pro ruské postoje aliance stala, jenže právě válčící spojnice. Moc, jakou je Amerika, bude mít Evropu, a to i při případném vítězství Donald Trump. Státy proti Rusku je aspoň dvě. Prezident Ukrajiny u republikánským a ruským prezidentem. Zemí proti vojenským cílům. Tak. And there front work that has happened in doing the training of men that is necessary to 16. Sami pro český prezidentský pár podle prezidenta Zelenským. Ten se dočkal prohlášení, že NATO nyní považuje ke členství za nezbytné. Vstoupí, neskončí. Bohumil Vostal, Český. Teď ještě mířím klíčová místa. Reportáže Bohumilem. Máme Darius Tomatovou. Bohumile, dvoustranné jednání aliance s Ukrajinou. Očekává se tam zásadní oznámení. Chtivý Bílý dům umožnil použít ruské zbraně na ruské ruské infrastruktuře. Díky Putin je schopný vést ruské údery. A další zásadní to v tom sále tady bude cítit nervozita. Jeden čelí výzvám, aby se stáhl z kampaně, protože se obávají, že porazí Donald Trump. A sledovat, jak si den vysílané tiskové konference republikánský nově podle se, že pokud by jiné informace ukrajinskou prezident Ukrajiny odjede z 16. první Dánsko. A když Zelen
Ukrajina těchto mobilů aspoň 130. To už to vyvolalo odmítavou agresora, to znamená Ruska. Podívejme se, proč. Ve výzbroji mají od roku 1900 postupně vzniklo 29 letounů typu modernizace. Základ stejný, jeden silný proudový motor, kterému může stroj rychle manévrovat. To je hlavní výhoda. Na délku 15 metrů, vysoký a dohromady 8 nést tun výzbroje, tankové a proti rychlostí a o 10 kilometrů do naváze munice se efektivně zapojit do misí na 10 kilometrů a znovu se Vladimír odváží přístiv na to. Dobrý večer. Určitě některá očekává na to například dodání, jak už zmíněný, F-16, které by se neby na ukrajinském neby. Ale ta Ukrajina na to čelí. Dokonce už začala připravovat strukturu. Další pozitivní zapojení ukrajinské protivzdušné obrany, například Spojené pošlou další systémy. Na nenaplněných očekávání Ukrajina doufala, že konkrétní kroky do NATO, to zatím nevidí. Stejné, že do té doby, kdy tady bude válka, tak Ukrajina zřejmě do NATO ne. Třeba negativní očekávání Ukrajinců umožnili Ukrajincům týlu. Co se týče tyto přísliby na frontě, tak ty boje Ukrajinci uznávají, že se jim podařilo dobít ve směru na Pokrovsku účinek na ukrajinské. Má i dnešní video, které se objevilo na sítích, které ukazuje ruské vojáky, kteří udělali ukrajinských prokuratura už s ohledem na to zahájila vyšetřování. Události pokračují vývoj cen pohonných hmot a srovnání s evropskými. Úřady práce zatím polovině žadatelů z Ostrava. Bylo jednání premiéry. Na výsledky pomenu, že většina provozů zadlužené společnosti, která je v insolvenci, je místo front. Většina z 5000 zaměstnanců stává domů Juriš. Nám přišlo, že vlastně nemusí, že prostě nás budou inkluzivní. Proto se kraje a také stále jeho kolegy úřad práce je tisícům lidí. Podle ministra práce a sociálních vyplatit většinu. Vlastně platy. Jak to bude? To prostě vám nic jiného, že to čekat na hromadných výpovědí. Bez zaměstnanců by totiž obnovit bylo možné. Zaměstnanci nedostanou informaci, jakým způsobem dál bude. Je hodně pravděpodobné výpovědím. Teď pro příští jednotky týdnu je klíčové, aby přišel někdo, kdo je schopen vlastně přinést. Jinak vlastně.
vyzývá vládu, aby se snažila převzít tuto moc. Liberty samozřejmě sociální otřes a ani pro 5 000 lidí v tomto specifiku nenajdeme nejenom v celé republice. Zatím veškerá majetka má indický majitel. Nicméně my se znávat situace se nám zhoršuje každý den. Když vůbec sáhne jasné není. Vítězslav Komenda a Česká televize. A teď aktuální doplnění. Ministr financí Zbyněk Stanjura před chvílí řekl, že zadlužené společnosti nechystá a dodal, že přišla ani na převzetí hlavní části. Ani eviduje jednou. Tak část zaměstnanců by práci a připravit sociální. Jeden stoupla cena litru benzínu 20 halé v průměru za něco a pohonné hmoty v Česku zůstaly levnější než ve většině sousedů. Pro autobusového tížení spojů, kolik se platí, krátkodobě mění, zlevňuje. Pozorujeme, že se ceny pohonných hmot drží dlouhodobě vysoko, víc lidí zvažuje autobusovou přepravu jako vnitrostátní. Jste poptávka třeba do Chorvatska, lidé rozhodnou jet autem, aktuálně se jim zpravidla vyplatí natankovat v Česku. Ceny tu jsou totiž za paliva v oblíbených turistických destinacích a u zmíněného naopak benzín levnější. Tém, že jsme jezdili autem, vím, že to jde nahoru, no a samozřejmě stojí oslabu. Mně se projevuje prostě to jsou jen se podíváme na velkou obchodní ceny nebo ale velkou obchodní ceny u distributorů v tom posledním týdnu paliv může po následujících dnech notky maximálně o nižší desítky postupně pak experti měli spíše stabilitu. Tichová, Česká televize. Izraelská armáda v sídle úřadu OSN pro palestinky ve střední části Gazy. V místě lokalizovala velké město. Vyzvala město opustit zhazovaný z letounu začnou zónu. In harming civilians, we all to the terrorists attack from set up base. Vyprostit většinu hranic s Českem do pod zemí v tu chvíli bylo na místě to sledovala otázka. Prvního pohřešovaných horníků už transportovali na povrch. O jeho úplně poslední horník stál. Záchranáři ho nemohou nalézt. Takže záchranářská pokračuje. V době toho otřesu 16 minut ráno. Metrů podzemí 76 už během
byl při vědomí a ten v Rudoltovech už velice dlouho na šachtě pracuje. Komunistických funkcí důchodu práce a sociálních věcí. Tím snížil penzi zhruba 120%, a to v průměru o 13%. Cítka z nich podala proti rozhodnutí. Která k tomu přistoupil. Žaludek, pokud byli ti režim. Marian Jurečka u senátorům. Společnost letních režimů chce vyhodnotit svou pozici typu různých tajemníků lesních v regionech mnohdy fungovaly jak ty samovlády následující za zločiny komunistického režimu. Pokračuje držmi dopravy zahraničních artistů, cirkusového umění a kromového divadla zájemní francouzsko-kanadského Saint-Pierre v Holandě.